Takže čau lidi, vítám vás u mýho prvního pořádného let's play. V mém díle to byla jen taková oddychovka, prostě informační díl, mám kanála a tak. A teď už jsme na světě 19 na šabině SVK. Tak, si přečteme poštu, tady se mi píše. Jo, epický víkend, ano. Tak, takže ano, hospoda. Hezky. Máme to hrozně řve. To travní. Na 10. Cech. Možná máme nějakou bitvu. Máme. To nebudeme. Je to dobrý. Ten World Tricks. Já už konečně já. Kolik jich dáme? Pár. Ty krásu. To screamnu. Tak. Dáme do čarovchodu. Nic. Co chtějí? Opasek nemáme. Obratnost, pínrův. 10 hub. Tak nic. Taky nic. Tak. Můžeme si dát asi podzemí. Temný jezdec. Tak. Druhý pokus. Už jsem to počítal. Škoda. Tak. OK, nějaký manásek. 9. Ale 142. Myslím, že nemá to. Tak. Jsem dostal. Po 30 000 to nahrávám 2 minuty. No, to by tak šlo. Vypadá správně. Podzemí jsme už byli. Arenku, tam ještě nějaký quest. Něco do hajzlu se může hodit. A musíme skázat, dobrý. Tak. Krásný ork. Síla 300. Tak. To by bylo asi všechno. Já jdu na další postavu, která je na světě 3. To je moje nejoblíbenější postava na světě 3. Na ultimatu svojí cechou vrahoně na 3. Tak, Ondra. Máme úrovni 148. Dobrománc. Nic sem nechci. No, nechci. Tak. Ty krásný dusing, ať se trvá. Jo, to je asi kámoš. Ale nejsem ten, takže mám se cechu, pošta. Apollo přečíst. Koroně, ještě zase lepší. Klidně pošli pozvánku. Tak, brojer na live, myslím, že byli, ale radši se podívám ještě jednou. Štěstí, výdrž, integrant, štěstí, nic. To se jdeme do... Ne, ještě ne, počkej, tady nemám. Myslím, ty krásy, jich mám celkem dost. To je drahý hrozně. Zbraně, určitě tam hodně zbraně. Kolik? Ty krás. Podzemí? Lektvary myslím, že mám. Tak, já budu advokát. Poprvé. Škoda, no. Tak stane se. Arenka. Zolinka. Tak slaba. Tak to jsem si screamnul. Musel jsem. Tak je hodně na to 250. A já jsem neměl lektvary.
Tak, ten se zkusím uvědět můj cech, nebo kamaráda cech a no. Skoro. Milion, dobrý, dobrý. Tak, teď jdeme na S21, na enzymy na cechu Alpaida. Ano, tak, je špuntis. Je tam gratulka. Tak, hospoda. Tak, asi si naklikáme statin a pokládáme na vydrže. Tohle podám to necháme na záchod. Tak, Pékaný mimo pološerý mimozemšťan a John Capisto. Tak. Tak dneska jsme neubrali vůbec nic. No to nevadí. Škoda. Tak, jsme trochu zasvětili pozici prvního S240. Hospoda. Tak. Dám to na ten krátký vchod. Tak a teď máme minut 6. Tak. Podzemní arena jsme vzali. Tak a teď jsme na S22. Máme nety v cechu YouTube cech, myslím. Dobrý, jsme vše. Apt. Teď už přistoupil do cechu. Jsem přistoupil v 6 ráno, od té doby se nic nedělal, to už jsou 2 hodiny. Ty vado. Já napíšu kámošovi. Ten hraje na světě 26, ne? 3. Ten tým má stejně, i když je vést. TNT. Čau. Tak. A můžu ukázat třeba, má hezkou zbraň víc jeden. Mám byl na 300 ty, ale stejně ji má. Nemám výtvarná obratnost? Co to je? Jeho obličku. Pokory to lepší, co to beru. To už je celkem solidní zbraň. Já ji asi vemu. A proč na ní šetřit. Tak. Klikám tak. Máme si podzemí. Tady už jsem s těma podzemí dal. Jsem úplně zapomněl. Tak. Obluda. Tak nic, 222 000. Klikám quest. Ještě si odkliknu. Jo. Tak, omlouvám se za střih, já jsem musel na záchod. Libujeme tady. Tak, máme si tady quest, podzemí, arena, questing, kavky, jaký, brnost, nějaká určitě brát zbraň. Obratnost 135, výdrž 117. 135 obratnost a výdrž 117. Nevím. Já ještě mám něco. Tak. Nevím. Tak, tady všechno. 5 hodin? To je špatný. Ne. Máme. To je vstupné. Tak. Zkamenění quest nějaký skry. Díky. Tak, to by bylo všechno. Těším se na příští let's play.
na příští video a nezapomeňte dát like, koment, subscribe, share, prostě všechno. Tak jo, tak čau. Tak čau.